Zbabělost, hrdinství. Dvě věci, se kterými jsem se v poslední době přímo setkal. Na tomhle potoce jsem zažil největší strach ve svém životě. Chytali jsme tady pstruhy a když jsem procházel potokem, z nedaleké chaty na nás místní chatař v důchodu naprosto schválně a zákeřně vypustil bojového psa. Ten pes se postavil na břehu potoka a začal na mě útočit. V tu chvíli jsem se neskutečně bál a zachránilo mě snad jenom to, že jsem stál přímo ve vodě. A nebýt se mnou táta, vůbec nevím, jak by to se mnou dopadlo. Uplyne nějaký čas, stojím tváří v tvář jednomu z nejlepších bojovníků MMA, mimochodem velkému sympaťákovi Davidu Kozmovi, zdravím tě Davide, úplně v pohodě se s ním bavím a vy u něj cítíte, že by tuhle svou převahu, kterou naprosto zaslouženě získal díky své píli, odvaze i srdci bojovníka, nikdy proti nikomu slabšímu nepoužil. A i tohle je podle mě jedno z velkých hrdinství a všichni takoví lidé u něj mají obrovský respekt.